Já jsem Jakub a dnes vám krátce představím nové dotykové panely Vago. Modelová řada 600 nabízí širokou paletu kombinací uhlopříček, hardwareové výbavy, různých druhů obrazovek a softwarového provedení. Kromě šesti velikostí od 4,3 až po 21,5 palce lze volit mezi rezistivní a kapacitní technologií rozpoznání doteku. Robustní konstrukce bez baterií nebo ventilátorů, vysoké krytí IP65, kombinaci s mnoha atesty nabízí širokou oblast použití. Od průmyslové automatizace přes automatizaci budov až po lodní průmysl. Tomu také odpovídají tři řady Standard, Marine a Advanced. Různé typy úloh je možné obsáhnout také díky třem odlišným softwarovým provedením. Webový panel pro zobrazení vizualizace z procesorové jednotky, vizualizační panel pro zobrazení dat z průmyslových sběrnic a více systémů a také kontrol panel, tedy kombinace displeje a PLC. Výhodou je výkonný hardware a široké možnosti připojení. To si můžeme ukázat na tomto nejlépe vybaveném modelu. Máme tu ethernetové porty, sériové rozhraní, rozhraní CAN, USB, audio výstup a rozhraní vstupů a výstupů. Kromě podpory moderních technologií, jako je MQTT, Docker nebo Cloud, se myslelo také na bezpečnost. Je integrován firewall, konfigurovatelné VPN, také šifrované varianty známých protokolů. Za zmínku také stojí montážní standard VESA nebo spony pro rychlou instalaci do rozvaděče. A to je v rychlosti vše. Pokud by vás zajímalo něco dalšího k dotykovým panelům Vago, neváhejte nás kontaktovat nebo koukněte na náš web.